Největší investice města Chebu v posledních letech, lávka přes kolejiště, se dostala do fáze vysunování mostovky. Železobetonová stavba spojí centrum města se čtvrtí Švédský vrch a nahrazuje původní dožilou demontovanou železnou konstrukci. Komplexní materiál, předložený zastupitelstvu v prosinci, shrnul dosavadní průběh stavby a popsal problémy, které se zatím vyskytly. Jednak tedy řešíme tu otázku výluk, kdy zhotovitel s tou velice dobrou koordinací těch činností ušetřil už v první etapě našemu městu asi 6 milionů korun, takže bylo třeba nějakým způsobem domluvit odměnu za tyto koordinační činnosti, které zhotovitel provádí. My jsme v podstatě vycházeli z toho, že ta projektová dokumentace pro provedení stavby měla takový ten základní strop pro tu druhou etapu až 77 milionů korun. Vzhledem k tomu, že město je veřejnoprávní korporací, tak podle ceníku Českých drah má slevu 30%, to znamená, tam jsme byli někde asi na částce 57 milionů korun. Zhotovitel sám v realizační dokumentaci stavby, kterou postupně předává a předal teda už, tak se mu podařilo tuto sumu srazit asi na 47 milionů korun. Ale dále potom ty další činnosti potom pro ně budou velice administrativně i technicky náročné, takže jsme vyjednávali o výši odměny, kterou by měl dostat, pokud se mu podaří tuto cenu ještě snížit. Zhotovitelská firma zatím nedostala žádné finance, nárok bude mít podle dohody na polovinu z ušetřených peněz za výluky, zastropované ale hranicí 13 milionů korun. Také se řešila nivelita lávky, která se zvýšila a s ní narostly i náklady o 2 miliony korun. Oproti tomu se zhotovitel sám zřekl jakýkoliv nároků na zvýšení jednotkových cen, především oceli, která tedy v loňském roce vystoupala raketově, a zhotovitel v zásadě tento rozdíl, protože má vysoutěžené ceny, tak je nese sám ze svého. Takže toto byl nějaký kompromis, který se podařilo domluvit a v zastupitelstvu schválilo 16.12. toho loňského roku. Výsuv mostní konstrukce začal na konci roku prvním 33 metrů dlouhým segmentem. Jednotlivé díly se vyrábí přímo na místě. Realizace probíhá tak, že ten segment se vyrobí na Švédském vrchu, tam je bednění. Jakmile tedy ten betonový segment je tuhý, pevný, tak se začne vysouvat a bude se vysouvat tím způsobem, že v podstatě jakoby vagonky, které tlačí před sebou ty již vyrobené segmenty, tak je budou tlačit v podstatě až na druhou stranu Krieglově ulici. Zatím tedy pracujeme stále s termínem dokončení 30. září 2022. Bude ale do značné míry záležet také na počasí a ty zimní měsíce samozřejmě ty práce ovlivní. Výstavba téměř 400 metrů dlouhého přemostění probíhá od konce roku 2020. Celkovou cenu bude moci určit až po započítání nákladů za výluky. Ty mají tvořit zhruba 20 až 25 milionů korun a samotná stavba pak okolo 150 milionů.